Zdravím fanoušky Škoda nekoupit. Dneska budeme soutěžit, konkrétně losovat. A budeme losovat výherce o tričko zdarma z našeho e-shopu dle vlastního výběru. A kdo navštívil náš stánek Škoda nekoupit na akci a viděl tam tohleto prasátko a dal do něj svoji mailovku, tak právě teď bude slosován. Prasátko jste nám naplnili úplně až po okraj, takže to bude sranda. A aby jsme vám udělali co největší radost, sice jsme slíbili, že budeme losovat jedno tričko, ale rozhodli jsme se, že budeme losovat celkem 3krát. A budeme losovat také výherce tohoto krásného plecháčku s Tatrou 87, kterou najdete taky na našem e-shopu. A také budeme losovat třetího výherce, který dostane jednu sadu tetovaček, ať už s lokomotivou, s nějakou tramvají, nebo třeba s Tacharovskou, nebo jinou Tatrovkou, z něčeho, co tady máme připraveno. Takže pojďme na to. A prasátko tady mám, pak tady mám losovací akvárko a teďko musíme všechno dostat do toho akvárka. Rovnou říkám, že co nepřečtu, tak losuju znova. Takže doufám, že jste to napsali všichni čitelně. Tak, nedívám se. Chvíličku to potrvá, protože nám opravdu hodně. Tak, pojďte. No a uděláme to tak, že budeme losovat obráceně. To znamená, nejdřív vylosujeme třetí místo, čili výherce tetovačky, pak vylosujeme výherce plecháčku a nakonec slavnostně vylosujeme výherce trička. Už se blížím, doufám. Ne, tak neblížím, že tam toho je spousta. Proto jsme se taky rozhodli, že přidáme další výhry, abyste měli mnohem větší šanci něco u nás vyhrát. Tak, to právě tam nic není, můžete si sami zkontrolovat útroby prasátka. Skutečně tam nic není. Tak, prasátko zavřeme, zase na příště. A kde to všechno je? Já to zkusím zamítat. Nebudu se dívat. Já co nejvíc to promítám. Co by si měla záleží, jo? Tak nikdo není nevýhodněn. Tak. Tak. Výherce tetovačky. Bude třeba tadyhle. Koho to tu máme? Andrea Kocová. Takže Andreje gratulujeme. Já si to tady radši rovnou napíšu, abych na to nezapomněl. Tak. Teď budeme losovat výherce tohoto krásného plecháčku. Zase to pořádně zamykám. Hezky od spoda. Tak, už se mi tady něco chytlo. Pak to je. Hej. Tak, plecháček od nás vyhrává. No, nemyslíte P nebo D. Divadou XL, anebo Divadou XL. To jak zvládnem, takže gratuluju. Já si to tady zase radši napíšu. A jdeme dál. A teďko vylosujeme výherce trička. Trička z našeho e-shopu Škoda nekoupit.cz. A i když nevyhrajete, tak neodcházejte, ještě vám potřebuji říct něco moc důležitého na konci. Takže. Tričko od Škoda nekoupit. Dle vlastního výběru dopravou zdarma vyhrává. Adestu
Já gratuluju všem výhercům a pokud jste vyhráli, nevadí. Máte od nás tohleto pero, škoda nekoupit papírové. Součástí toho pera je tady slevový voucher na 10% z našeho e-shopu. Platí to do konce roku, takže můžete u nás objednat se slevou třeba dárky k Vánocům nebo cokoliv, co vám udělá radost. Určitě to využijte, založte si to někam, ať to nestratíte a ať vám naše produkty dělají radost. Mějte se krásně, ahoj.